Hele, Franto, mě prostě nejde do hlavy. Proč jsi se vlastně rozvedl se svojí manželkou? No, to víš. Ona byla totiž stále cítit tabákem. Hele, no ta. Nepřenal si to tak trochu náhodou? Tak dneska přece kouří spousta žen. No to sice jo. A plně s tebou souhlasím. Jenže ona nikdy nekouřila.